Super muž. Dostal nápad, že přestanu se plákat a že budu vypadat jak Superman. A tak cvičím a cvičím, až mi ve tmě oči stíní. Já chci být svýho děla pán. A Superman je můj vzor, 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 a Superman, a Superman, a Superman, a Superman, a Superman je můj vzor. Jak jsem zjistil, že mám dlouhý kopu, abych cvičil nohy a zvyčoval víc ten obvody. A tak cvičím a cvičím, až posledně pestří a jamí nohy rostou jako z hory. A Schwarzenegger je můj vzor, a Schwarzenegger je můj vzor, Schwarzenegger je můj vzor, Schwarzenegger je můj vzor, Schwarzenegger, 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 Schwarzenegger je můj vzor. Nohy rozpějáme ruce, začí trénovat mě ruce, protože je cít jako Sylvester. Smelom a tak cvičím a cvičím, až mi z rukou pára stoupávám rázem, jsem si jako lejslou. A Sylvester je můj vzor, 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 a Sylvester, a Sylvester, a Sylvester, a Sylvester, a Sylvester je můj vzor. Pak přišla plná různá když jsem začal cvičit záda, křídlo, připovoky, prsa, kantára, hemka. Ať jsem cvičil, jak jsem cvičil, nevyrostly ani obít a já jen ruce a nohy velmi mám. Já to stále vstávám, já to stále vstávám, já to stále vstávám, já to stále vstávám. Já to nevstávám, já to nevstávám, já to nevstávám, já to nevstávám, a tak narovně cvičívám. Každý z vás si představí, jak se asi lidi baví, když vidí, jaké končitiny mám v něm ruce, nohy rostou a zbytek je jak rosol. Já teď na ulici studentů ubírám. Teď se kovou venacím, aby spadil se můj cíl, abych neplek ještě měl záda, můj kůžel jako pára, protože nechci vypadat jako pára.